Čau lidi. Hi guys. Jedeme do Berlína. Vypadáme obě dvě jako Totální bezděláci. Nevadí. Stávali jsme v 6, jeli jsme sem autem. Teď pojedeme vlakem do Prahy a pak busem 5 hodin. Ale nemám ani jídla, nemám nic. Pomalu nemám ani peníze. Nevím, co tam v Berlíně budu dělat. Tam asi budu žebrat, nebo nevím. Jsme v Praze, jeli jsme s nějakýma dětma vlakem. úplně mega křičeli. Jo, hrozně moc. Hlava stala. Yes. Já jsem chtěla spát, nemohla jsem usnout ani za hovno. Mám hrozný hlad a bojíme se, že nebudeme mít žádný peníze a ani co jíst, protože tohle jsme si koupili v Bile a stalo nás to 75 korun. Chápete to? Víte, za kolik korun já jim ve školní jídelně? Za 43. Guys, už jsme v autobuse, už máme i film a koukejte na naše. I'm about to play games. Prostě tady obrazovky, vidíte to? Zábava. Aha, počkej. Lidi právě nás kontrolují, I'm so scared. Jsme na tom, jsme na hranici. Já se bojím, že to, Jsi že jsem... imigrant. Jo, já se bojím trošku, že třeba mám zbalenou bombu nebo tak. Omylem. Už jedeme 5 hodin, přes 5 hodin, jo? A stojíme tady v nějaký zácpě. Prostě nějaký koně. A všem se nám chce na záchod. Ale já se hrozně bojím tam jít. Hrozně moc. Všem nám tady z toho jebe. Hi guys, my jsme tady. Teď mi právě přijel kolista. And we low-key need men. Yes. Na Bolt. Na Bolt a na záhadě. Also. Budeme Yes. z toho plnit. Jedeme do šumu. Jdeme kalit lidi. Ne, nejdeme. Lidi, neuvěříte, u čeho jsme. Cože? Mega cute, ne? A mega úplně out of nowhere se to objevilo. Jaký jsou tvoje pocity? Mega se cítím líp, že jsem se namalovala, ale prostě já jsem čekala úplně boom, že prostě to bude všechno bling bling svítit, ale Yes. prostě ono ještě světlo, takže nic. Yeah, so we're waiting. Děláme photoshoot lidi. Asi nic nevidíte, ale my taky ne, takže it's okay. Koupili jsme si double cheeseburger, jo? And look at that. Double chicken burger. No tak já mám single, tak uvidíme, jak bude vypadat ten můj. Chutná to úplně stejně. Tohle je nice. Lidi, to vyloženě vypadá jako toast, snídaňový toast u nás. Takhle to přesně vypadá, jo. Takže tam je teplá ta omáčka, lidi, fakt super. To úplně splácli. A není to dobrý, jako u nás, ale říkáme. Lidi, jsme v nejhorším mekáči ever. I banku můžete mít rádi. Lidi, fun fact, ale přece ve dne nás sedla prostě paní a ona tady vytáhla prostě toasty a jde si dělat toasty. Ona prostě normálně se takhle rozložila, vypadalo to jak alobal, ale jakože ne. Nějaký černý papír. A takhle se to rozložila a vydala si ty toasty, vydala si mlíko a prostě nějaký pomazání. Hej, ona mega věděla, že jí chce natočit, ona se nekoukala. Ale už jdem pryč, lidi, já ten mekáč nesnáším, jdem napsat, jdu jim dát jednu hvězdičku na Google. Lidi, jedeme potom domů, jsme se rozhodli, že už to nechceme. Už to nedáváme, mně se chce čůrat a je mi Mě hrozně a jsme všichni úplně overstimulated a takový cute pes. Jestli se na mě podívá ještě nějaký člověk, tak se rozbrečí. Lidi, ten mekáč nás fakt dojebal, jako to byl fakt špatný mekáč. Všichni tady čumí a normálně... Všichni jsou rasisti! A lidi, ale víte co, ale já mám v kabelce pepřák a nebojím se ho použít. Takže škoda, že mi nerozumí. Aby věděli, že se na mě mají dávat bacha. Jsem ráda tu ten store, fakt mi vyhovuje, koukejte, jak je to tady pěkný a všechno tady je. Za 3,50 je to docela dost, ale je to jak u nás. Ale koukejte, jak je to tady prostě tady všechno a je to tady úplně čisté a krásné. A my se to tady moc líbí. Lidi, Mr. Beast. Čau lidi, nový den. Je, prosím vás, 11. Nebudeme dělat, že jsme stávali brzo, jo? I didn't. 5:43 jsem stala. Mně se stala... To je jejich metro, jo? Prostě nad zemí. Je to mega cool. My právě jdeme metrem za celodenní 24hodinový lístek a stálo nás to 260 korun. 260 korun za lístek. Vůbec to tady není student friendly, I fucking hate it. Ne, asi. A hlavně je to double Prahy. A hlavně ani to není na 24 hodin. Yes. Ono to platí jenom do 3 do rána.
Čau lidi. Lidi, jsme na Alexanderplatze. Přijde mi to strašně malý, ale ono je to strašně obrovský, jo, ale čekala jsem větší wow. Kdyby tam lezly ty malé děti, tak je to víc cool. Já jsem si myslela, že tam lezou, ale ono to jsou jen nějaký tečky. Ale kdyby tam byly ty děti, tak jakoby, nebudu lhát, Žižkovská věž trošku vede u mě. Co u vás? U mě taky. Že? Ještě je to na kopci, takže je to mnohem víc vidět. Prostě já si myslím, že v tom hotelu, kde jsme, tak tam straší. Že jak jsem spala, a jako ain't no way, že jsem prostě nespala celou noc. Jakože já jsem spala 2 hodiny. Protože jsem se probudila, bylo 2:43. Přesně, zbudila jsem úplně všechny, protože jsem si myslela, že je 6 hodin ráno. Prostě já jsem měla spánkovou paralýzu a pronásledovala mě tam nějaká borka, byla to Asiatka. No to byla a měla na sobě bílý oblečení i bílý šaty. Byla strašně scary. A kamkoliv jsem se otočila, tak ona tam byla takhle. Nasáčkovaná vedle sebe. A já jsem byla jako hej. A zavřela jsem oči, ale když jsem zavřela oči, tak jsem ji stejně viděla. Takže jsem byla jako what the hell? A potom jsem slyšela nějaký zvuky zvenku, ale myslela jsem, že na nás někdo klepe. Takže jsem se posrala. Doslova. Jsme na Museumsinsel a tuto je určitě to nejstarší, ale nejsme si jistí, to je mega. Ty jsi chudá, že to musíš to sbírat ze země, yes. Že se nestydíš. Jsem mega chudá. Takhle vypadá normální berlínský německý Rossmann. Prostě všechny ale prostě lidi tady pořád nakupujou. Ale nevím, co kupuju, asi vzduch. Právě jsme zde v Vapiánu a já mám jediná jídlo, Caesar I swear to God, že stál 10 €. Ale je to tady mega cute, lidi, čím to čas za mnou. Lidi, takže jak jsem říkala, tak jsme v Vapiánu a nikdo nejsme happy. Já jsem doslova nasraná. My jsme čekali půl hodiny na tohle jídlo. Ty těstoviny nejsou ani uvařený, jakože oni jsou prostě tvrdý. Jako rozkousneš tam a rozpadne se ti tam prostě prášek v kuse. Yes. Je to úplně dry as fuck a tohle není ani parmezán. To je prostě lidi? nějaký usklý sír. Yes. A přijde mi, že oni to vůbec nesolí. Podle mě tam prostě hodili jenom tomato. And that's it. Prostě Já jsem si musela dát tunu solí a pepře, aby to prostě zahnalo tu chuť. Stejně, it tastes like shit. a hlavně my jsme si objednali spicy, jakože chili and garlic. Není tam ani jedno. Kámo, není cítit nic. Není tam ani jedno, nic tam není. To je reálně Jenom tomato. Já jsem měla Caesar salát, ve kterým nebyla chicken vůbec. A chudalo tak, kdyby to dělali včera. A ten parmezán, co tam měl být, byl nějaký skurvený, hnusnej, low budget item. Jsem fakt nasraná. Local SoundCloud rapper on the scene. Lidi, jsme na Eastside Gallery. špatně jsme na tom, že jsme si museli sednout na kopeč. Jo, ne. Connecting with nature. Před klubem. Yes. Já mega nedám klub lidi. A hledáme tady ty 2 kokoty, co si dávají pusu, protože jsme nenašli, takže jsme našli tam ty 2 kokoty, co si dávají pusu. Kámo, a tak rovnou na věce, kámo. To je mega illegal, protože I'm telling you, že to je určitě teacher and student. And yes, you're one of the homeless people. Furt tady nejsou. A já už nevím, kde je mám hledat, jako. A tak kde to je, kámo? Tak to musí pokračovat dál ještě, já jsem fakt zmatená. Už jsme je našli, tam jsou. Tam někde. Za tím houfem prostě. Yes. A pořád se tam spali nějaký lidi, protože tady jsou 3 drop-off, kámo. Hop on, hop off, kámo. Ano. Fuck them. Takže jsme se k tomu ani nedostali a chtěli jsme vyfotit jenom samotnou tu zeď, bez těch lidí a oni prostě se tam furt srali. Yes, ale máme to, ale... Well. Nejsem tak odvařená z těch zdi, abych pravdu řekla. Možná to je tím, že mám kurva úplně mega špatnou náladu, který mě kurva sere. Lidi, všichni cyklisti jsou tady extrémně agresivní. Jako insanely. Jakože já vím, že tady mají vyloženě cykloproužek, ale nemusí tady jezdit 50 km za hodinu. A jak šli dále ten. Fakt mi tady serou mě. Já jsem přecházela prostě chodník, jo? Ne, prostě přechod. Šla jsem takhle na ten chodník a prostě na mě zajeli a bylo úplně fuck sake a já jo, fuck no. you, Jo, fuck you, kámo. Lidi, teď jsme jeli prostě Ubánem, až mega jsme tam hejtili všechny.
Byli jsme mega haters. Love sex dream. A tam na rohu je obchod LSD. Doporučujeme, bylo to tam fakt super experience. Yes, I love it so much. Už jsme jdem na pokoj, lidi. Jdeme si dát power nap, protože jsme exhausted. A to sum up, tak hejtíme všechny kolisty. Právě jsme ready do toho jít chlastat. Cože? Jdem chlastat? Yes. Ne, nejdem lidi, to je joke, jdem na drink. Ne, jdeme chlastat. Bože, jdem se jak psy. Můžete mi říct, proč budu dávat za drink 10 euro? 15? What the fuck? 15 éček za drink. Hell no. Lidi, našli jsme tady balkon, takže děláme photoshoot. What? It's super gorgeous. Jsme otlačovaný Němcema a nějakýma durům kebabákama. Ale proč oni jsou racist i na mě nejsou. Chtěli jsme do Space Medusy, ale byla úplně full, jakože full of men, because they just wanna steal all of my stuff. Because why not, fucking bitches. Teď jsme si nechali to fotobudka a je to fakt actually jakože old, protože to trvá 5 minut, než se to udělá a bylo to fakt jako, že ta kamera byla fakt old. Jo, a stálo to ale 3 eura, takže jo. To je actually kámo mega dobrý, protože to stojí víc. Jo, 120, no, takže nice. Jsme prostě v tom takovým baru local a je to tady mega vibe, je to tady hrozně hezký, ale je tady málo lidí. Tady. Koukejte, jak je to cute a tyhle lidi prostě nás mega judgeujou, prostě jak tam my big. Ludia, first club was a success. Yes! It was super cute. Yes, a teď jdeme kebab, ale na druhou stranu, guys. Tamhle. Jdem kebab, fakt Doner Plaza. Jakože tohle je spot, kam bych se vrátila, kdybych se vracela do Berlína, ale doufám, že se to nikdy nestane. Real. Na kebab lidi. Yes, a ty lidi jsou mega nice. A vypadá to i clean a všechno. Vypadá to mega clean, jako oproti našim kebabům lidi. It's actually insane. A mají i pizzu. Taste test. Je to mega zabitý. To maso je actually so good. Jakože to chutná jako real maso. A koukejte, jak to gigantický. It's huge. And it tastes so good. To byl nejlepší meal, který jsme měli za celý Berlín. I'm not even kidding. It's worth the money. Půl hodiny jsem teďko jedla maso a co tam zbylo? Jenom maso, kámo. Domů lidi, jsme dead. Bolí nás, jako ten kebab nás zabil lidi. Ale uspokojil Nezabil nám drink, ale kebab. Jo. Protože jsme se přejedli hrozně a mám ještě celý tohle. Protože ono to bylo naplnění takhle. Lidi, já jsem mega snědla a už jsem fakt full. Jsme tu. Chceme hrozně spinkat. Je třetí den. Basically jsme včera holky si vzali kebab sebou a Andy si ho chtěla dát ráno k snídani a nemohla, protože tam byli mravenci. Jdeme do thrift shopu a pak jedeme do na Charlottenburg. A pořádně se nažereme, máme fakt hlad. Hej jo, prostě těžko jsem si omylem koupila 2x celodenní jízdenku a stálo mi to 20 euro. Jakoby nevím, co s tím mám dělat, takže kdyby někdo chtěl, tak prosím, napište mi. Jo no. Jsme v Londýně a jedeme na Double Decker Bus. Yes. Ale vůbec nemáme výhled, prostě. Neva. Jsme na jídle lidi. Koukejte, jak cuteský to je. Ještě čekám na svoje. Yes. A dala jsem si taky matcha coconut a mango crepe. Tady jste macchiato. Yes. Hej, dobrý. A teďko dortík. Jak se to rozpadá. Mega dobrý. Taste test. Ty už to koná dobře. Jo, zabijácky. Jak se to úplně rozpadá. Help. Jo. Čau lidi. Měla brátek. Jdeme na zámek. Chcete vidět naše zámeční fety? Byste úplně bílá. Jsme na zámku. A hrozně naserou tam ty lidi.
Já chci prostě vyfotit ten zámek bez těch lidí. Ty lidi prostě. Jo, no jako proč jsou tu turisti. Lidi si to tady nějak opravují, we don't like it at all. Yes, a we kind of feel like na procházce se školou v 5. třídě. Yes. Do lesa prostě. A shodli jsme se na tom, že ve Vídni je to hezčí, i když já jsem tam nikdy nebyla. Lidi rozhodli jsme se, že Charlottenburg je ugly. Koukejte A we don't like it. Cípla, úplně uspíjete. Jako ten zámek, I don't know what to think, jako ten zámek je prostě box a na tom je jedna kopulka. Ale i zámky v Česku vypadají líp. Jdeme nakupovat. Jo, si nemůžu stojit. Nemáme prostě peníze a jdeme prostě basically window shopping. Lidi jsme tady úplně na nějaký wannabe pařížský a je tady najednou rozpadlý kostel. Dio si jde dělat vlastního panáčka. Je to mega cute, teď jsme to... to 12 euro, yes. Což je mega hustý. Tu už jde na to. Už si designuješ? To mega struggluje. No, tady třeba budu 5 hodin. koukejte, co jsem já udělala. Takže jsem si můžu udělala prostě custom figure panáka a trvalo mi to třeba hodinu, takže he better appreciate it, nebo ho zabiju. My už tady na tom čekáme třeba 50 let a možná není hotová, chápete to? Jsme na cestě. Yes, jdeme na vodnu, na jídlo a na drinčík. Yes, už jsme si počítali, všichni víme, co si dáme, počítali jsme si, kolik nás to bude stát, jsme fakt připraveni. A všechno jsme si přeložili na překladači. Jo, a moc se těšíme už. Jsme na šiše už. Yes. A Taste test? máme ji na zemi. Jo, no. Jmenuje se African Queen. Je to tady mega krásný lidi. Koukejte, jaký krásný drinky nám přinesli, cukrovou vatu a mám butterfly. Dobrý. Jo. Ještě to tvoje jídlo. Andy má Korean chicken bites. 10 z 10, 10 z 10. Já mám red flag, protože that's how I like my man. Hej, mega dobrý, je to sladký, je to moc dobré. Takže 10 z 10 jídlo. Lidi, mrzí mě, že jsme tady až poslední den, normálně kdybych sem přišla znova, kdybych to byla zítra. Je to fakt dobrý. A co máš za drink? Fancy candy. Yes. A má nějaký scampy. Jsme velice happy s naším choice a jelikož jsme byli dneska here, tak jsme se rozhodli, že celý ten trip byl skvělý a že to je 8 z 10. Vyloženě a jenom nám to dalo motivaci sem jet znova a vyzkoušet další kuponíky. My jsme byli tak happy, že jsme jim dali tips skoro 8 éček. Já chci, abyste tam všichni šli a podpořili ho a dali mu peníze, aby prostě si otevřel další podnik v Praze. Jsme se nakoupit a koukejte na ten malý nákup, který mě stál 3 kila. A mě taky. Ne, přes. Je to tam. Se fakt posrat už. Ne lidi, ale mě nic nesmění, zkazí náladu, protože ten charismatický média mi fakt zlepšil život. Jedem domů. To tady fakt neba. Chceme být už doma. Chápete, že my prostě přijedeme sice do Prahy, ale pak nikdo z nás ještě nekončí nikomu cesta. Autobusem lidi. Koupil jsem, dostala jsem. Horkou čokoládu. To je horká čokoláda. To zase pak mega dojdu. No a byli jsme ještě udělat quick shopping. Tady na benzíně, protože to je jediná věc, která je v celém Německu otevřená, jo? Jediná věc, tady tuta benzínka, nikde jinde není otevřeno. Takže jsme museli jít tam, lidi, chtěla jsem si dát Red Bull a stál 4 eura. Takže to asi jako ne, to mě jako hodně zklamalo, takže jsem si musela dát Starbucks za 3 eura. A už jdem domů, lidi už hrozně chce zabít. My jsme vyložili 17 minut od hlavního nádraží. Já jsem mega fest. Jo. Kamarádně nestínu vlastně jenom kvůli němu. Nikdo nestíháme, jakože Jestli ten už jsme dávno měli být v Praze. A jakoby na tom nádraží vystupovat ne. My jsme ještě na dálnici koupili. Už mám hrozný hlad a už chci být doma, ještě prostě jedu domů 3 hodiny. A já už tam chci být, ale. Takže by bylo mluvil přesně předtím, než měla platit. Takže mě pošidila mega. To bylo mega záměrně jednou. Všechny tady chci zhejtit, ale všichni mi rozumí, těším, až budu doma. Hrozně. A to ty mega dlouho nebudeš ještě. Za týden budu doma, uvidíme se za týden, ve škole, guys. Jo no.
Bye guys, uvidíme se u dalšího vlogu.